Javorníky přivítali návštěvu z dob minulých. Tím, že portáši cestují po horách, nejen, že jsou pro turisty zajímavým zpestřením, ale upozorňují i na to, že bychom neměli na vlastní historii zapomínat. Když jsme začínali třeba konkrétně u nás na Rusavě, tak nás měli za piráty z Karibiku a všelijaké myslivce a Bůh ví co. A když už po čtyřech rokoch, když slyšíte, že někdo k vám přichodí z civilu a řekne, hele, portáši a tak, tak je to opravdu potěšující. Skupinku v historických oděvech, které připomínají 18. století, jsme zastihli přímo u chaty stejného jména, tedy na portáši. Už z dálky byly slyšet gajdy a zpěv. Nechyběla ani ukázka zacházení s bičem. Pan Jiří Urban, zvaný Juráš, je už portášem 7 let. Já jsem vůbec neměl rád dějepis a vlastně jsou tak skoro fascinovaní, jsou překvapeni, co nás ve škole neučili. Že vlastně Valaši se 24 roku bůřili a ve školách o tom nic nevíte. Sám je pyšný na to, že je právě potomkem hrdých Valachů. Portáši také připomínají, že na Valašsku byl vždy těžký život, tvrdé podmínky, ale nátoru místních lidí prý nepoznamenali. Ti praví Valaši by se vám rozdali. Portáši označení pro strážce hor, především v oblasti Valašska, které tvořilo zemskou hranici mezi Moravou a Uherskem. Jejich hlavní funkcí bylo zamezovat šíření zločinnosti a zbojnictví. A protože na Valašských horách je v současné době klid, tak je vidět, že svou práci dělají dobře i dnes.